A konečně v prvním kole opal Indoor Open s dual Vadima Uršu ve třech setech, byla to bitva jako hrom, bezmála 3 hodiny, tak jak jste viděl ten zápas? Zápas byl, vůbec nedokážu pochopit, jak jsem dokázal z 5-1 ještě první set to prohrát, prostě věc jsem 5-1 na koberci, kde bych si měl při opodání, jsem levák a prostě se to zkomplikovalo. A nedotáhl jsem to do konce, ale on zahrál prostě dobře na returnu a nechal mě prostě hrát. Takže to bylo 6-7 a pak jsem bojoval a nakonec se to překulilo na mou stranu. No. Jak se člověk cítil po prvním setu, už tam tak to bude, bylo blízko? To bylo fakt těžký, hrozný, protože hodněkrát jsem si tam prohrál ten servis, jo, na mou psíku to bylo velice náročný, ale řekl jsem si, že prostě nemám co ztratit, teďka budu hrát a buď to půjde nebo ne, při nejhorším prostě prohraju. A to naštěstí si to otočilo. No. Ve druhém setu tam bylo spoustu breaků na jednu, na druhou stranu, co se tam dělo? Ve druhém setu dělo se tam to, že vlastně jsme nebyli schopni hrát první podání a jak říkám, jeho nejsilnější zbraně je return, takže returnoval neskutečně přesně a strašně těžký bylo, hodně podobně jsme hráli, takový kraťasí čopy, takže bylo to fakt hra nahoru. No. Cítil jste nějakou výhodu určitě v tom, že ten Urša moc nehraje tvrdý povrch nebo koberec? On sice nehraje vůbec teďka, ale vlastně dřív než když hrává, tak říká mi, nebo se známe, tak říká, že hraje na koberci, takže já jsem věděl, že na ty jeho placky takový rovný to bude mu to sedět, bude to nepříjemný a to se potvrdilo. Vy jste s ním hrál vlastně po třetí, jednou jste s ním prohrál a teď dvakrát, třikrát jste s ním hrál, dvakrát jste vyhrál, jednou prohrál, tak mají nějaké pojítko ty zápasy, dají se v něčem srovnat tady s tímhle soupeřem? Dají se srovnat v tom, že poprvé to bylo ve finále, kdy to bylo na rychlém povrchu, když jsem vyhrál 6-2, 6-3, to bylo v pohodě. Pak jsem s ním prohrál před 2 rokama v Praze na Challengeru a tam jsem byl hned po antibiotikách, takže jsem absolutně neměl kondici a ještě tam tukání můj povrch, takže jsem to tam prostě nezvládl. A dneska to bylo prostě vyrovnaný, no, takže každý zápas měl něco do sebe, no. Ještě se nejde nezeptat na ten včerejší double tady, který vlastně jste měli výborně rozehraný, nakonec to byla prohra s vaším parťákem Setkovičem, tak co k tomu říct? Byl jsem velice zklamaný, myslím si, že jsem hrál slušně první set, ve druhém setu můj spoluhráč, fakt mu to nešlo, prostě měl divný zásahy, nešlo mu podání ani returny. Já jsem se nějak snažil bojovat a ve třetím setu jsme vedli 7-6 a už to vypadalo nadějně a pak tam přišly nějaké zase chyby, dvojchyba, nějaký jednoduchý míče, takže jsem hodně zklamaný, protože jsem nebyl chtěl vyhrát a nepodařilo se, ale byla to hrozná úroveň.